82, levá 3 plus týž, dolevá 2 málo. 50, pravá 4 kat přes horizont, dolevá 4 kat. 50, pravá 5. Dolevá 4 málo, 60, levá 2, doprava 1 málo, do levá 2 tyč, 62, levá 1 přes horizont, 50, levá 2 málo, do pravá 2 málo, 30, horizont, do levá 4 plus, 64, levá 2, doprava 6 plus, do levá 4 utáhne 6 ostrá tyč, 150. Pravá 4 plus, delší kolej, 30, levá 5, pozor, kolej kat. A 84, pravá 6, ostrá zabalík. 104, levá 2, doprava 6, 7, do levá 7, ostrá zabalík, do levá 3 plus, doprava 1 na horizont. 153, horizont, 121, pravá 2 dlouhá přes horizont a 70, levá 2, 122, retardér, levá 5, pravá 6, levá 5 a 130, levá 2 pitch, 50, pravá 2 pitch, do levá 2 minus pitch a 50, levá 2 pitch. A 100, pravá 2 pitch, 80, pravá 2 pitch a 120 retardér, pravá 5, levá 6, pravá 5. 123, levá 2, 60, pravá 1 málo, do levá 2 málo, 80, pravá 2 málo, 30, levá 2, kat, bláto, 30, pravá 1 přes horizont a 124, levá 4 málo, doprava 5 málo, dolevá 1 na horizont a 30, pravá 5 plus kat, kope 50, levá 3 kat, 70, horizont kopne, doprava 5 plus, dolevá 3 a brzda retardér, pravá 4, levá 4. A 80, levá 5 přes horizont a 34 míry, levá 6 předem, 20, pravá 6 a 20, pravá 4 kopne nahoru, do levá 4, 5, do pravá 2, přes horizont, do levá 4, kat, asi bordel, 30, levá 1, 60, levá 1, dlouhá 100, pravá 2, a 150, horizont, pravá 2, pravá 5 dolů a 30, levá 8. A levá 8, doprava 4 a 20, pravá 5, 30, levá 4, ostrá za horizont a 30, levá 3, dlouhá na horizont a 34, pravá 5 za horizont a 40, pravá 6 minus předem, dolevá 6 a 20, horizont vlevo, doprava 2, bude pozor, dolevá 2 přes horizont na paneli a 40, pravá 2, 3 dlouhá, dolevá 2 dlouhá málo a 50 brzda, levá 7 a máš 30, levá 2 kat, doprava 2 tyč a 70, levá 1 přes horizont, 84, pravá 1 tyč, dolevá 1, doprava 1 tyč a 71, pravá 2 tyč, dolevá 2, pohlídej, 120, levá 2 dlouhá katem, 50, pravá 3 tyč, 71, levá 2 tyč, 120, levá 1, a 131, levá 2 přes horizont pitch, doprava 2, dolevá 1 málo, doprava 1 na horizont a 30, pravá 2, dolevá 3 málo a bude 50 brzda, pravá 8, zábradlí, konec bordel, pravá 8, 124,
levá 6 za horizont. Doprava 3 přes horizont. A 20. Pravá 6, 5 středem, určitě beton. 81, levá 4 tyč. 30, levá 2 za horizont. Doprava 2 dlouhá přes horizont. Utáhne 3 tyč. A 80, pravá 3 málo. 80, pravá 3, 4 přes horizont. A bude 50, levá 2, 4. A pozor, do levá 4. Pozor, do levá 4 potom. Do, pravá 2. 60, levá 5 dlouhá přes horizonty. A 80, pravá 3 přes horizont, asi málo. 60, pravá 7 tyč. A 70, levá 1, 50, levá 2, 80, pravá 2 dlouhá na horizont a 30, levá 4 málo. Tady levá 4 málo, 50, levá 3 plus dlouhá na horizont a 70 cíl, 50 horizont a 50. Dobrý. Pěkné.